Vážení spoluobčané, milí fanoušci, drazí kolegové, přátelé, blízcí přátelé a Ondro. Vstoupili jsme společně do roku 2013, roku, jenž má v názvu 4 magické číslice 2, 0, 1 a 3. Pojďme se ovšem ohlédnout nejprve za rokem minulým. Rok 2012 přinesl nejen Zajícovi 12 měsíců. Byly to měsíce leden, únor, březen, duben, květen, červen, červenec, srpen, prohibiční září, říjen, listopad a konec konců i ten prosinec. Přežili jsme společně mnohé katastrofy. Z těch nejdůležitějších jmenujeme alespoň prohibici, konec světa a předávání zlatého slavíka. Avšak stejně jako Karel Gott nehází flintu na žita 44, tak ani Zajíc nevylézá z pytle. Hledíme s optimismem vstříc novému roku a těšíme se, čím se naše pytle naplní letos. Plány jsou smělé. Díky vašim kladným ohlasům a štědré podpoře našich sponzorů se chystáme na turné po Indii, na letní festivaly a možná se objevíme i v Liberci. I nadále vám budeme každý poslední pátek v měsíci přinášet radost a štěstí do vašich srdcí ve starém prostoru Staré arény v Ostravě. Díky divácké ceně na festivalu v Opavě, který jsme suverénně vyhráli v období mezi 7. a 9. prosincem 2012, jsme si udělali celosouborové soustředění na Kanárských ostrovech, ze kterého sice nevzešly žádné nové scénky, nicméně tam bylo teplo. Příjemně. Nový rok je také časem předsevzetí a planých slibů. My samozřejmě i nadále garantujeme rum zdarma při každém uvedení kabaretu Zajíc v pytli a slibujeme nepolevit v trapnosti našich skečů. Již žádná pointa v průběhu představení. Sbírka ovocné poezie do každé rodiny. Žádné narážky na Jiřího Krupicu. Ne. Méně umění, více kšeftů. Rum pro všechny. Hleďme tedy společně střízlivým pohledem do budoucnosti a nezapomínejme, že hoří-li eukalyptový les, panda hoří taky. Přejeme sobě, ale i nám vše dobré a hlavně pevná játra do roku 2013.